Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u dalšího videa. Minulý díl se vám líbil, no tak tady máte další. Takže dneska se koukneme na první videa Bouchala. Ano, dneska to bude reakce na první videa youtuberů. No, takže dej odběr, já jsem Patrik Květinka, no a startuje video hodnocení prvních videa youtuberů. První se koukneme na Bouchala. Ano, na Bouchala. Co? Cože? OK, dobře, tak na to se kouknu. Toto je první, snad bude první video z Bouchala, který jsem kdy viděl. Ale no nic, jdeme na nejstarší. A Minecraft, ale světy, Minecraft, ale to natáčel série Kary, ne? Ale svět je potopený v moři. Minecraft, ale svět je ledová poušť. OK. Toto je nejuspokojivější video, okej. Okay. Je možný dohrát Minecraft ve světě. Jak tak dramatická hudba, wow. Světě, kde je jenom jeden obří oceán. To si ne. Si dneska vyzkoušíme. To je jaký zajímavý, jak Bouchal mluví normálně. Já ho znám vždycky jako, že ty je takhle užvanej a mluví takhle. Okay. What the f, mě to spavlo. Jak říkám, lidi, nejde. Co to jako má být, tak to byl skvělý začátek. Skvělý začátek, ale je dobrý, že máme hned dřevo. To je nejdůležitější. A mě zajímá, kde to jako sakra jsme, protože... Kde asi v oceánu, kde v Minecraftu v oceánu je, v celém oceánu je dřevo, krom... potopených lodí, ha? Je, pro boha, mě to prostě spavlo do bloku, ale hned... No, výborně, hnedka u lodi, hned jak u lodi. Říkám. Mě to spavlo pod hladinou, jo, tak to... Ty, ale jak mluví normálně, já ho nepoznávám. Nový server, ale tohleto, nový server je lepší než miner. Zrovna když tohleto natáčím, no tak se miner plus spustil. Lidi, dneska jsem se dostal na jeden youtuberský server, který není úplně pro každýho. Na schvále si uhádnete, co je to za server, napište mi to dolů do komentářů. Já si vezmu ještě jednou loď, už naposled, přísahám. A všechny tři, co jsem si vzal, vrátím, jo? Takže žádný ban Artixy, děkuju. Čau lidi, vítejte u novýho videa a dneska nejsme jenom tak na nějakým serveru, dneska jsme na Artixovým serveru, který bych jinak mohl pojmenovat taky Miner číslo 2, a já vám ho tady trošku... Miner číslo 2 existuje. Ukážu, já vám ho tady trošku ukážu a uvidíte, jestli se tady vyplatí hrát nebo nevyplatí. Je tady pár lidí. A zatím to vypadá dobře, tady takhle vypadá spawn. Tady jsou nějaký základní pravidla. OK, co to máme tady? Když to nic nepadá. Ale jako, už aj ty... z první videa byly dobrý, to je jako, že ne, že ne. No doufám, že se vám další díl této série líbil, no pokud byste chtěli další, no tak dejte tady 5 lajků, no dejte odběr, snažíme se dosáhnout 350 odběratel do konce roku, no to je vše, no a u dalšího videa zase čau.